Tak jsme tady. Jo. Děkuju za svezení. To nestojí za řeč. A kdybyste něco potřeboval, číslo na mě máte. A ještě jednou upřímnou soustrast. Vím, že to je strašné. Díky. Petře? Ještě na chviličku. Já vím, že teď procházíte složitým obdobím, ale dávejte na sebe pozor. Jak to myslíte? No, že na pohřbu z vás byl dost cítit alkohol. Ale to ne, to... S bratrem jsme se ráno trochu napili, abych to zvládl. Chápu. Vy máte bratra? Ano, mám dva. Ahoj Petře, tady Pepa. Já slyšel jsem, co se stalo. A upřímnou soustrast. A pokud si budeš chtít o tom někdy promluvit, tak zavolej. Krásná, co? Jo. Netušil jsem, jak moc mi bude chybět. Chce to čas. Hlavně na sebe teďka dávej pozor. Sim tě. Ještě ty s tím začínej. Jsem v pohodě. No tak. To byl jenom den blbec, nic víc. I tak se o tebe trochu bojím. Myslím si, že to zbytečně přeháníš. Myslím, že bys měl radši přestat pít. Nedělá ti to dobře. A kdo za to může, jo? No na mě se nekoukej. Jo, já vím. Promluvím s ním. Ale. Bráška se nám vrátil od hřbitova. A jaký to bylo? Měla to holka pěkný? No, byl to pohřeb. Tak jsme se moc nenasmáli. Bez legrace? Sakra. Hned bych chtěl vrátit vstupný. Nevadí. Tak se zapijeme spolu. Já už ale dneska pít nebudu. A co to povídáš? Vybal něco dobrýho, ať se trochu sebereš. To bys neměl dělat. Já vím, co mám a nemám dělat. Tak to udělej! Tak, na Marii. Na Marii. Budíš jí země lehká. Neměl jsi rád. Vždycky jsem to na tobě viděl. Nevěř všemu, co vidíš. Ale ber to z té lepší stránky. Zase poznáš nějakou novou, lepší. Žádná lepší není. A proto jsi ji zabil?
Co jsi to řekl? Slyšel jsi. Nevím, o čem to mluvíš. Víš to moc dobře. Ale nech ho být. Nenechám. Zabili, tak na mě nehraje tu komedii. Komedii? Jakou komedii? Sakra, když jsem ji teda podle tebe zabil, tak kde mám nějakou zbraň, co? Za tebou šuplíku. Kdo tam dal tu pistoli? Ty. Schoval si ji tam. Lžeš. To vy jste jí zabili. Nepovídej. Podstrčili jste mi tam tu zbraň. Nepodstrčili. Podstrčili! Zabili jste jí a tu pistoli jste mi schovali do šuplíku. Tak to nebylo. Tak jak to bylo? Nebyla s tebou šťastná. Měla tě plný zuby a už to chtěla ukončit. Nemohla to s tebou vydržet. Trápila se a našla si někoho jinýho. Ne, to není pravda. Tohle není pravda. Ne, napsala ti, že tě opouští. Sledoval si a zabili. Zavři hubu, nebo tě, nebo co? Nebo mě taky zabiješ? Vlastního bráchu? Tak si posluš. Stejně už jsi vrah. Nevěř všemu, co vidíš. Dobrý večer, Petře, tady doktor Valenta. Víte, pořád myslím na náš rozhovor v autě, jak jste mluvil o svých bratrech.
Já moc tomu nerozumím. Koukal jsem do vaší karty na rodinnou anamnézu a tam se uvádí, že jste jedináček. Prosím, zavolejte mi co nejdřív. Domluvíme další termín. Díky a hezký večer.